Slyšeli jste někdy o tapisérii z Bio? A víte, jaký příběh vypráví a jak je dlouhá? Mé jméno je Daniel Res, jsem historik a vítám vás ve Stroji času. Pořadu na různá témata z českých i světových dějin, kde budeme společně, jak jinak, cestovat časem. A téma dnešní epizody je Vilém dobyvatel. A teď už nahodím stroj času. A přesuneme se do Anglie 14. Až. října 1066. konkrétně na návrší nedaleko Hastingsu. Normanský vévoda Vilém, zvaný Bastard, brzy ráno zaútočí na hřeben, na kterém stojí anglický panovník Harold. Obě vojska mají asi 8000 mužů, a na středověké poměry se jedná o jednu z největších bitev. Nebojuje se taky o nic menšího než o anglický trůn. Vilém nakonec vítězí a Harold je mrtvý. A z Viléma Bastarda se stává Vilém Dobyvatel. E, takže. Vilém mm, Dobyvatel, vlastně, jak jsem tady říkal, známý jako Vilém Bastard, se narodil roku 1027 e, v normandském městečku Falaise. A dodnes tam na náměstí vlastně ve Falés před hradem, kde se právě ten Vilém dobyvatel narodil, stojí obrovská bronzová socha Viléma dobyvatele. To je teda z 19. století, ale to městečko je na něj opravdu, opravdu hrdé. A potom je tam ještě několik normandských kostelů právě z doby toho Viléma dobyvatele, které ho připomínají. No a na tom hradě, kde se Vilém dobyvatel narodil, tak potom také měli za druhé světové války nacisté na věži, která se dochovala právě dělo proti letadlové obrany. Takže jak se, jak se to často ty dějiny potom různě prolínají. Vilémovi předkové byli vikingové, a tedy normané, neboli muži severu, obávaní nájezdníci právě ze severských zemí, ze Skandinávie. Jejich tíhlé lodě budili hrůzu po celé Evropě a právě pomocí ústí řek oni byli schopni se dostávat i do hluboko do vnitrozemí a už třeba v 9. století útočili přímo i na Paříž, v 8. století právě o století dříve na Anglii a dostali se pomocí těch řek až třeba do středozemního moře, potom do Jižní Itálie, kde založili vlastně Rod Otevil, tehdy slavný Norman Robert Giscard, vévodství z Apulie a Kalábrie a potom i sicilské království na východě, zase jako takzvaní Variagové, založili Kijevskou Rus, Rurikovci, tady byl známý rod a potom bojovali někteří ty normané dokonce až v Konstantinopoli v jednotkách elitních byzantských císařů. Že opravdu velcí válečníci, no a v tom devátém vlastně století tedy právě pořádali nájezdy už i do, do severní Francie a roku 911, to je tady takový klíčový rok, tak dostal právě od francouzského krále jeden z těch nájezdníků, Rolo, zvaný Chodec, protože byl tak veliký, že ho neunesl údajně žádný kůň, právě tu Normandii v Léno, aby ten panovník si nějak zajistil tu obranu a už s těmi vikingy tedy neválčil a vlastně Rolo přestoupil na křesťanství a stal se teda tím normandským vévodou. A Rolo byl právě třikrát pra dědeček Viléma dobyvatele. No a odtud teda ti normané jsou usazení v té Normandii, no a takzvané, která je teda podle nich i nese jméno. No a právě potomek Rola byl tedy i otec Viléma dobyvatele Robert byl Magnificent, Robert Nádherný, velkolepý, ale také někdy zvaný jako Robert Ďábel, protože se občas totožňuje s legendou, která vypráví o jistém rytíři, který právě byl nesmírně krutý a hříšný, choval se v, právě v velice hanebně, ale nakonec se obrátil tedy na víru a vykonal právě potom rytířské skutky a dobře to s ním zkrátka dopadlo, ale příběh Roberta Ďábla tady bývá někdy asociovaný tady s tím otcem toho Vilema dobyvatele. No ale jak vypovídá Vilemová přezdívka, Vilem Bastard, tak on byl vlastně nemanželského původu a ten Robert Nádherný ho měl s dcerou Koželuha z toho falé, údajně právě jí viděl, jak pere prádlo z toho okna, zase toho hradu v tom falés. A okamžitě, že se do ní právě zamiloval, jak praví ta legenda, a právě měl s ní potom vyléma. Tady můžeme vidět, jak ty příběhy středověké byly mnohdy podobné. Může nám to připomínat možná i příběh našeho Oldřicha a protože právě ti středověcí kronikáři ty motivy často opakovali, přebírali třeba i celé pasáže zase z antických děl, a i navzájem v těch různých vlastně krajích jsou často ty legendy mají podobné motivy. No a ta matka toho veléma dobyvatele, ta se tedy jmenovala Arléta, ta dcera toho kožeruha, někdy bývá udáváno taky Herleva. No a dodnes zase v tom falé ji připomíná Arlétina Fontána, takzvaná, která je právě tady v místním parku. A to falé určitě doporučuji k návštěvě, já jsem tam byl poměrně nedávno, je to krásné městečko a opravdu těch pomátek z té normandské doby je tam spoustu. No a nicméně, reálně byla ta Arléta pravděpodobně jedna právě z Vilémových konkubín, protože, pardon, z Robertových, z Robertových konkubín, Vilémová maminka, a protože oni byli pořád samozřejmě spíš než francouzi, ty normané, Severžajné, Dánové, a podle dánských zvyků, tak právě mohl mít ten velmož více těch žen a dokonce, nebo měl jednu manželku, ale mohl mít právě více těch konkubín, a dokonce i ty synové, a nebo ty děti, co měl se svazku s těmi konkubínami, tak měli potom stejná práva jako ty z toho legitimního manželství. No a to je, to je tady určitě důležité zmínit. No a. Nicméně. Když bylo Vilémovi pouhých 8 let, tak jeho otec, ten Robert Nádherný, Robert Ďábel, e, e, tak vykonal právě pouť do svaté země, vydal se na pouť do svaté země, proto je částečně stotožňován jako jeden z kandidátů i s tou legendou o Robertu Ďáblovi. A při zpátečním cestě zemřel v Nikáji, ale Vilém ještě předtím stihl označit za svého dědice, ale Vilém byl právě osmiletý a musel o svou pozici dlouho bojovat s takzvanými Richardovci, což byli jeho různí bratranci a strýcové a byli to potomci jeho dědečka. Richarda II. normanského vévody a taky částečně strýce Richarda III., což byl taky normandský vévoda. No a právě v dětství a v tom raném mládí Vilém dobyvatel unikl několikrát pouze o vlásek smrti, například mu dokonce před očima zabili vychovatele a několikrát málem i padl do zajetí. Už to dětství měl velice tvrdé, No a jeho nejzrytějším nepřítelem v tom mladém věku tak byl takzvaný G. V. Voda Burgunský, což byl syn právě dcery toho Richarda II., jak jsem tady mluvil o těch Richardovcích, toho jeho dědečka, teda Viléma dobyvatele. No a... První veliká bitva, kde vlastně Vilém dobyvatel bojoval, tak byla v roku 1047 u Vales Dín, což je nedaleko Lisie, kousíček od, od městečka Lisie. A bylo to opravdu veliké vítězství. Vilémovi tehdy bylo 20 let. A toho bojoval právě s tím Vévodou Brugunským, s tím jeho nejzraditějším nepřítelem. A porazil ho tady... No a dokonce mu přitom pomohl vlastně francouzský král Jindřich I, ale Velem mu za to právě přislíbil přísahat věrnost, tedy lejní slib. No a tím e, ten odpor, který proti němu v tom mládí byl, touto bitvou vlastně zlikvidoval a pro něj, začalo pro něj klidnější období, kdy se mohl soustředit na vládu, mohl stavět, budovat to, vé, to své vévodství a hlavně se také mohl v klidu oženit. A za manželku si zvolil Matildu, dceru flanderského hraběte, protože Flandry byly na západ od té Normandie a byl to tady i velice výhodný politický snětek. Ale říká se, že to manželství bylo právě šťastné, i uh, co se týče mm, toho soukromého života, že si byli blízcí. A podle kromit, kronikáře soudobého Viléma z Žuměš, tak uh, Matilda byla velmi spanělá a dobrasrdečná žena. No a. S, mm, ale proti tomu snědku byl v počátku tehdejší papež, Lev IX. a. Um, Uh, musel vlastně, a ten papež proti tomu snadku byl z toho důvodu, že byli právě potomci oba toho rola, o kterém jsem tady mluvil na začátku, a byli hodně vzdálení příbuzní, ale už to tehdy mohlo být právě, mohl být problém. No, ale jeden z nejlepších přátel, Viléma dobyvatele, uh, opat z uh, opatství Lebek Eluín, uh, Lafranc, což byl i budoucí arcibiskup z Canterbury, tak to u papeže dokázal vyjednat, že dal papež právě svolení k tomu snědku. No a podmínkou, aby to svolení dal, tak bylo v městě Kán, v té Normandii, vystavět opatství pro muže, to bylo opatství svatého Štěpána, a potom opatství také pro ženy, což bylo opatství nejsvětější trojice. A obě ty opatství tam dnes stojí v tom kán, dodnes. By byly teda hodně poškozeny za druhé světové války, ale byly potom znovu vybudovány a ještě tady o nich budu mluvit. No, ale tahle ta relativně poklidná léta končí Vilémovi v roce 1052. A právě částečně i kvůli tomuto manželství, protože to spojenectví s těmi Flandry, tím flanderským vlastně Vévodou, tak z něj udělá velice mocného muže z Viléma a obrátí se proti němu jeho bývalý spojenec, ten francouzský král Jindřich I, který ještě mu pomohl zvítězit v té bitvě u Valesdín. No a ten francouzský král Jindřich tak proti Vilémovi podpoří jeho strýce Viléma z Arké a s tou královskou podporou právě ten Vilém proti Vilémovi se zbouří ale Vilém dobyvatel teda, toho Viléma z Arké, potom se mu podaří oblehnout přímo v tom městě Arké a po roce se mu tady ten jeho strýc, ten odpůrce, ten Vilém z Arké s celou tou posádkou vyhladovělou vzdá. A Vilém dobyvatel je tady ke svému strýci poměrně velkoli, velkorysí a uh, ušetří jejich životy za to, že se vzdali No ale ten král francouzský, Jindřich I., tak zůstává právě proti velému dobyvateli nepřátelským a shromážuje jeho další odpůrce, pévody z Charter, Poitier, Anjou a ve dvou proudech vtrhne do Normandie, tentokrát osobně. No a schromáždí tedy dvě armády, proto říkám ve dvou proudech a té jedné armádě tady velí osobně a velení nad tou druhou svěří svému bratrovi. Vilém, dobyvatel, tedy postaví proti Jindřichovi také dvě armády a velení té druhé armády, které nevelí sám, také svěří svému bratrovi, nevlastnímu bratrovi, Robertovi z Morté. No a právě ten Robert z Morté, tak tady ta jeho spojenectví se prokáže, že pro Viléma má jako klíčové, protože porazí právě zase toho bratra, toho panovníka Jindřicha, protože on tu jeho armádu překvapí brzy za úsvitu v ležení a porazí vlastně, porazí vlastně úplně kompletně, je takřka celá zničena. No a dokonce Vilém dobyvatel posílá Jindřichovi zprávu, co se s tou druhou armádou stalo, kterou vedl ten jeho bratr. No a což musí být neskutečně ponižující, ten Jindřich tomu nejprve nevěří, ale potom mu to jeho lidé potvrdí, takže se nedá nic dělat a právě vyhodnotí to, že jeho situace je beznadějná a tu Normandii opustí, uteče. No a e, definitivnímu rozhodnutí v boji právě mezi Jindřichem I. a Vilémem dobyvatelem tak dojde v bitvě u Varavil roku 1057. A právě tady Zase opět schromáždí Jindřich první poměrně silné vojsko a, a tahne vlastně celou tu Normandii poměrně nerušeně. Ten vilem dobyvatel ho sleduje, nechává ho jenom pozorovat svými vědy, svými zvědy. A on obsadí dokonce Kán a tahne až k ten Jindřich, ale dostane se k potom k přechodu řeky Dýv, a tam má právě Vilém připravený plán, jak Jindřicha porazit. Protože ta, ten přechod, ten brod té řeky Dýf je poměrně blízko moře, tak je to tam ovlivněné přílivem a když poměrně značná část vojska, právě Jindřicha, překročí tu řeku Dýf, tak už se začne ten příliv pomalu zvedat a v tu chvíli Vilém, který je schovaný v nedalekém lese se svým vojskem, zautočí právě na ten zadní voj který právě nestihne, protože jak je napaden, tak mu je samozřejmě zabráněno, aby tu řeku překročil. A ten příliš stoupá opravdu rychle, takže ten zadní voj se najednou ocitne v pasti, Vilém ho celý zlikviduje a dokonce zatím ještě v počátku té bitvy i někteří vojáci z toho předního voje, kteří se snaží přijít na pomoc tomu zadnímu voji, tak se zase utopí v té řece. Takže je to opravdu další zase velká porážka pro toho Jindřicha a z té už se nikdy nevzpomatuje, z té prohry Varavely Jindřich, a dokonce někteří kronikáři píší, že potom o několik let později zemře hambou. Takže to je samozřejmě úsměvné, ale pro Viléma dobyvatele je to rozhodující vítězství ve Francii. Ten rok 1057 bitva u Varavil, kdy už má opravdu zajištěno i to vítězství nad tím francouzským králem. No a všechno právě pomalu nám spěje k tomu roku 1066, o kterém jsem tady mluvil. Někteří angličtí historici ho dokonce považují vůbec za jeden z nejvýznamnějších, ne, ale nejvýznamnějších letopočtů v celých britských dějinách. No a Willem dobyvatel tady právě usiluje i o korunu Anglie, aby ji připojil k tomu svému normandskému vévodství. A tak bych se vlastně, jak ten film dobyvatel získal na tu angli anglickou korunu nárok. To bych se vrátil do roku 1013, kdy právě anglický král, anglosaský král tehdy, Ethelred, byl poražen Dánej a utekl právě do Normandie. Vzal sebou svého tehdejšího syna, Edvarda, který byl zvaný vyznavač, a ten Edward tam vlastně vyrostl na normandském dvoře tehdejšího dědečka, vylém obyvatele toho tady už několikrát zmiňovaného Richarda II. No a mm, dokonce právě byli i po ženské linii příbuzní už s těmi anglosaskými krály, ty normanštivé vodové. A Edward Vyznovač se stane potom, ten jak vyrůstal právě na tom normanském dvoře, tak se stane králem Anglie roku 1042. A z vděčnosti za to, jak mu ty normané pomohly, tak slíbí právě, pokud bude bezdětný, že se stane dědicem Anglie Vilém Dobyvatel. No a opravdu v roku 1064, když už je Edward vyznavač vážně nemocný, tak právě žádné děti nemá, takže se rozhodne ten slib splnit a toho Viléma právě jmenovat, potvrdit jako toho svého, jako toho svého nástupce. No a v rámci toho anglického království tak je významný rod Godwinů a z něho je asi nejvýznamnější postavou Harold Godwinson, což je právě taky velký válečník, má pověst slavného válečníka díky svému tažení proti Velsu, Velšanům, Velskému králi. Tady se traduje taková pověst, že ty Velšané po té, co je několikrát porazil Harald na hlavu, tak dokonce už raději sami zabili svého náčelníka a jeho hlavu Haraldovi přinesli a pokořili se mu, aby nemuseli právě dále už s ním bojovat. Takže tohoto muže právě velkého válečníka, významnou postavu, tak vyzve Edward jako svého podaného toho Harolda, aby Vilémovi právě oznámil, že se blíží čas, kdy on nastoupí na trůn po něm. No a Haroldovu loď, ale zaženou právě před, při cestě přes kanál La Manche do Normandie z Anglie, větry do Picardie a tam je zajat. Vilém dobyvatel jej ale z toho, z toho zajetí vykoupí, a Protože samozřejmě si je vědom, že mu nese s, v podstatě nabídnout anglické království. No a přece, přece jen ale si je vědom Haroldova postavení a není si tou vědozností Harolda úplně jist a ještě se s ním vydává natažení, aby vlastně v boji společném proti svému nepříteli e, e, taky se třeba ta jeho lojalita mohla projevit. No a hrad tady s ním opravdu bojuje bok po boku proti breteňskému vévodovi Konanovi a hlavně po té bitvě Vilémovi skládá přísahu a tedy ten lenní slib, e, že mu bude právě věrný. No a okolo té přísahy tam je spoustu zase různých výkladů. Samozřejmě podle normanských kronikářů ta přísaha byla nespochybnitelná, byla jasná, byla dokonce nad svatým písmem a svatými relikviemi. No, ale zase podle zdrojů stranící Haraldovi, tak tam byla spíš v nějakém přátelském duchu, bylo to spíš spojenectví než slib věrnosti. No a potom, když se Harald vrátí do Anglie, tak Vilem Dobyvatel si myslí, že to má evidentně zajištěno, že i ten Harald bude věrný. No, ale když 5. ledna 1066 zemře právě ten Edward Vyznavač, tak Harald se okamžitě druhý den nechá prohlásit králem Anglie. A nutno dodat, že má i podporu místních velmožů, těch anglosaských, protože těm se taky nezamlouvá, aby se jejich panovníkem stal nějaký cizák ze severu Francie, kterého vůbec neznají. A přijíždí si samozřejmě domácího šlechtice, kterého právě dobře znají a je tu i jistá tradice, že toho anglického panovníka volil toho anglosaského tzv. Vita, což byla právě rada těch nejvýznamnějších velmožů, takže i na tohle se mohou odvolávat ty Haroldovi zastánci, že vlastně byl zvolen tím králem řádně z vůle těch velmožů. No, a navíc ještě také nutno dodat, že Edward Vyznavač měl, aby to nebylo, nebylo zase tak málo komplikované. Za manželku dokonce sestru zase Haroldovu. Takže tam byl i nějaký, nějaký zase nějaké pokrevní napojení na tu anglickou korunu. No, ale o to tušné anglické království je zájem i jinde, na severu ve Skandinávii, a zapojuje se do toho boje o anglický trůn ještě norský král. Harald Hardrada. Takže tady taky Harald a Harald, tak tady dvě podobná jména. ale tenhle ten Harald Hardrada tak je právě ze severu. A také ten jeho nárok byl dost pochybný, pravděpodobně viděl příležitost rozšířit své panství, ale odvolával se na dánského krále Knuta, který vládl na počátku 11. století v Anglii, že údajně potomek toho Knuta, slíbil jeho vlastně předkovi, že v případě, že budou ty Knutovi potomci bezdětní, tak potom zdědí, norské král, tak zdědí právě anglické království Norové. A naopak, kdyby byly ty předkové tady toho Harald Hardrady bezdětní, takže zdědí potomci Knuta Norsko. Že to měla být taková výměná dohoda, tak na tohle se ten Harald Hardrada odvolával, ale bylo to značně pochybné. Každopádně podařilo se mu pro svoji věc získat bratra toho Harolda Godwinsona, toho Harolda nyní anglického krále. A ten se jmenoval Tostig. A právě s bratrem byli dlouho ve sporech a evidentně tady Tostig uchopil příležitost a rád právě se proti svému bratrovi zbouřil a vedl právě to vojsko, které vyslal ten norský král Harald Hardrada. A ty norové, ty se vylodili kousíček od Yorku, takže úplně na severu Anglie a Počty těch středověkých vojsk, to je velký problém obecně v těch kronikách. Ty kronikáři běžně hodně nadsazovali, to víme, že to nebylo prostě možné, tak početná vojska vystrojit tehdy. Někteří kronikáři uvádějí třeba v rámci středověkých bitev i 50 tisícová čísla, několik desítek tisíc, tak to tady určitě nebylo. Tak řekněme, odhaduje se mezi 6 až 10 tisíci, že mohli mít jak to norské vojsko, tak to vojsko Harolda právě Godwinsona, toho anglického panovníka. No, a zkrátka tyhle dvě armády. Harold okamžitě spěchá na ten sever z hlavního města Londýna a utká se s tím tostigem, který vede to norské vojsko u Stanford Bridge. Harold tady vítězí poměrně rozhodně. A první tady tady z těch pretendentů na ten anglický trůn, tak je definitivně vyřazen ze hry. A Harold vlastně ještě víc posílí možná tu svoji pozici anglického panovníka čerstvou. No nicméně, mezi tím se mu, tohle se odehraje 25. září, aby jsme věděli, kde jsme zhruba v čase, ta bitva u Stanford Bridge, a mezi tím 19. září se mu úplně na druhé straně Anglie, na jihu, v Pevenci, vylodí právě Vilém Dobyvatel. No a jakmile se to hrál dozví, tak on spěchá blesku rychle. Blesku rychle na jich, aby se mu postavil. Vlastně z toho Yorku se přesune pěšky za pět dní do Londýna, což je neuvěřiteln, neuvěřitelná rychlost na tehdejší dobu, neuvěřitelný výkon. Ještě proto vojsko, které právě svedlo bitvu v tom Londýně, odpočívá vlastně pouhých šest dní, aby jednak stihli dorazit nějaké posily z jiných končin země a to vojsko si trošku odpočinulo. No a podaří se mu dát do pole zhruba asi 8 tisíc mužů. Zase ty odhady jsou hodně přibližné. No a teď se vrátíme trošku v čase zpátky. Ten půl rok zhruba, kdy půl rok zpátky na začátek toho roku 1066, jak se Vilém připravoval vlastně na to vylodění. Protože než se Vilém vylodil v té Anglii, tak nejdřív se připravoval po diplomatické stránce, kdy si získal na svou stranu tehdejšího papeže, získal si jeho podporu a dokonce mu papež svěřil papežskou zástavu, bílou lajku se zlatým křížem a exkomunikoval biskupa, který biskup se jmenoval Stigant, který právě korunoval toho Harolda. Takže Vilém měl víceméně tu válku pojímal a prezentoval jako svatou válku proti uzurpátorovi, čímž si zajistil, aby byl právě v právu u té církve. No a natažení se vedle té diplomatické roviny připravoval samozřejmě i materiálně. Zase uvádí se, že dal dohromady asi zhruba 500 lodí, ty počty se pohybují mezi 500 až 800, řekněme. Jeho vlajková loď Mora je taky velice známá, k tomu věnovala jeho manželka právě Matilda a připravil tedy obrovskou flotilu, aby mohl to vojsko přesunout přes kanál La Manche a vylodit se teda 19. září v tom. Pevenci No a odhadem se zase říká, že měla taky zhruba k dispozici 10 000 mužů, z toho tak 2 mužů považujeme jako zázemí, různé právě ten trén a teda 8 tisíc, že mohlo být boheschopných vojáků. No a... Vlastně on se tedy vylodí v Pevenci a pomalu postupuje poměrně opatrně, protože on je známý pro tu svoji rozvahu a opatrnost, takže se dostává k Hastingsu až o několik dní později a s tím Hrodem se právě střetnou až 14. října. No, a obě ty armády právě na tom návrší nedaleko Hastingsu, A mm, obě ty armády jsou teda zhruba stejně početné, mají asi těch 8000 mužů, ale vypadají trošičku odlišně. To Haroldovo vojsko nemá žádnou jízdu, sází na takzvané. Ta elita toho Haroldovo vojska jsou takzvaní Uskarlové, což je ta družina toho Harolda Odvinsna. Je podobná spíš ještě těm vikingům víc než typu takového středověkého rytíře, kterého bychom si představovali v Brnění, tak právě oni mají sekery, velké kulaté štíty, i když už mají drátěné košile, pravděpodobně takzvaný hauberk, a takovou jednoduchou přilbu konického tvaru, jenom s lehkým krytem právě přes nos. Když si představíte třeba svatomátovskou přelbu, jestli víte, jak vypadá, tak to je přesně ono. Takže to je ta elita toho Haraldova vojska. A jinak zbytek těch pěšáků jsou vlastně, tvoří takzvaný firt, což je zemská hotovost, povolaný vlastně mužů z vesnic, z doboje. Takže ty jsou podstatně už vystrojení patrně, mají často pouze kopí a také nějaké právě kulaté štíty. A není, není tam, chybí tam často právě ta drátěná košele. No a proti němu teda to vojskové má dobyvatele, tak má velkou výhodu v té jízdě. Uvádí se, že měl asi až 3000 jezdců a je celkově i lépe vybavené. Právě daleko víc asi vojáků má právě ty hoberky a častěji používají takzvané mandlové štíty, které právě jsou větší, mají mandlový tvar, lépe kryjí toho vojáka a, a tak dále. Ale zase Harold má velice výhodné postavení na tom hřebení. No a nad ránem tedy toho 14. října na něj velem dobyvatel zautočí ale Harold se drží velice dlouho, zdá se, že vlastně i vítězí v té bitvě a klíčový moment celé té bitvy u Hastingsu tak nastane pravděpodobně v pozdním odpolední, kdy se zdá, že právě ten střed linie Vilema dobyvatele začíná ochabovat a dokonce se potom obrátí na útěk. A Haroldův střed začne Vilémův střed pronásledovat, a doteď se neví, dneska, jestli to byl záměr toho Viléma dobyvatele, jestli to byla taktika, a nebo jestli opravdu k tomu došlo, že spontánně začali utíkat ty vojáci. Ale každopádně tím, jak Hrod začne pronásledovat ten Vilém ústřed a vzdálí se od svých křídel, tak ať už ta příčina byla jakákoliv, Vilém dobyvatel toho okamžitě využije a vyšle právě do těch mezer, která tam vzniknou tu svoji jízdu, která se může rychle přesouvat, ale svědčí to spíš o tom, že to asi měla naplánované. No zápětí ten Haroldův střed je zničen, potom velice brzy právě už se dostanou pod tlak i ta křídla a během, během právě kon téhleté fáze té bitvy někdy musí být zabit Harold. Nejprve jsou zabiti dokonce i jeho oba bratři zrad těch huskarlů a pak je právě zabit Harold. Uvádí se, že byl zasažen šípem do oka a, a tím ta bitva definitivně skončí, když je právě zabit ten panovník ve středověku tohle to bylo pojímáno i jako takzvaný boží soud, když vlastně byl spor o anglický trůn, tak když ten jeden vlastně byl přímo zabejt z těch kandidátů, tak už někdo nepochyboval o tom, že i ten bůh je na straně velkého dobyvatele. No a vlastně ten boží soud se často k němu mohli odvolávat i jednotliví bojovníci, že když byl nějaký spor, tak se to rozhodli vyřešit zbraněmi. No a v té bitvě to bylo vlastně přeneseno ve velké. No a Vilem tedy krátce, krátce na to tahne na Londýn, už mu v cestě nikdo nebrání, poslední zanedbatelný odpor, těsně před Londýnem vlastně se mu podaří rozdrtit a 25. prosince na Christmas Day je tedy korunován v Londýně anglickým panovníkem. No a celý ten příběh té bitvy, ale už i toho Haroldova poselství vlastně do té Normandie, tak vypráví jedinečný právě historický artefakt, takzvaná tapiserie z Bayo, kterou pravděpodobně nechal roku 1070 vyšít právě bratr, ne vlastní bratr a dobyvatele biskup Odo. A je to neskutečné, že se dochovalo něco takhle vlastně uh, úžasného z roku 1070, takže takřka tisíc let stará tady tkanina, nutno dodat, že tady byla v průběhu let různě vyspravována, zašívána, ale má na délku ta tapiserie 70 metrů, takže to je opravdu je to fenomenální. Já jsem nedávno právě byl v Normandii, takže jsem se šel podívat i na tu tapiserii a je to něco úžasného. Určitě pokud do Normandie zavítáte, tak tohle to si myslím, že musíte navštívit. Je to jeden možná i z nejvýznamnějších pomátek v celé Francii. No, a ta tapiserie vlastně zobrazuje obraz po obrazu, jako takový středověký komiks, nebo první film by se dalo říct, e, celé ty události, které právě vedly k té bitvě, a pak i tu samotnou bitvu. A je to právě e, skvělý, vlastně i pramen k tomu, že můžeme na té tapisery vidět i tu výzbroj tehdejší vlastně, jak, byly, jak vypadalo tehdejší loďstvo a zkrátka nám to, nám to hodně rozšiřuje naše znalosti o tehdejší době. No a když se vrátíme teda k zpátky k dobyvateli a tomu závěru toho jeho života, potom co dobil teda tu Anglii, tak ještě se zapsal do historie, to je nutno dodat, takzvanou Doomsday Book, kterou nechal vlastně sepsat roku 1086. A jak už ten název napovídá, teda kniha posledního soudu, tak se jednalo vlastně o soupis majetku veškerých jeho podaných v celé té Anglii, protože on ještě vlastně, to je taky důležité říct, co souvisí to s tím, tak tu Anglii rozdělil do hrabství a založil takzvaný Court of Exchequer, což byla právě instituce královské pokladny. No a díky tomu soupisu kompletního majetku zároveň, díky té Doomsday tak mohl efektivně právě zdanit ty obyvatele celého toho svého království. A se efektivněla se tady ta královská zpráva. Nicméně Vilem měl tři syny a roku 1087 se proti němu nejstarší z nich, Robert, takzvaný tlustá noha, proti němu bouří, protože právě on byl, nebo punčoška se mu taky říkalo, kurdhos, on byl právě pravděpodobně nízkého růstu a měl právě asi silná, silné tlusté nohy, takže otuď možná tato přezdívka. A právě on se proti němu spol spolčil s tehdejším zase francouzským králem, Filipem I a Vilém dobyvatel tady se proti něm vydal, zase na vojenské tažení, ale už starý, tělnatý a když vypaloval právě vesnice ve vévodství Vexin ve, Francii, ve Vexinu, tak údajně právě jeho kůň se polekal těch plamenů, splašil se, Vilém ho nezvládl a právě poranil se buď to přímo pádem, anebo se uvádí, že se právě zranil o hrušku toho sedla a bylo tam asi nějaké vnitřní krvácení, zkrátka to zranění bylo fatální a následně, následně právě zemřel a je tedy pochován v městě Kán. No a ještě se tedy traduje jedna historka, už ne tak slavná právě k jeho pohrbu, že jak už byl tělnatý a navíc už to tělo bylo právě nafouknuté, tak údajně se nevešel do rakve při tom pohřbu a dokonce praskla ta rakev a vyvinul se tehdy, vylinul se tehdy prý, prý obrovský zápach a museli ten pohřeb velice, velice uspíšit. No, takže... Ale je právě pohřben tedy, tehdy v tom mužském opatství, o kterém jsem tady mluvil, v tom kán, a je tam vlastně dodnes, i když ten hrob, jak jeho, tak právě ta manželka Matilda, tak ta je zase pohřbena v tom dámském opatství, tak je dodnes, dá se to navštívit. Ale ty jejich hroby měly poměrně pohnutý osud, protože v roce 1562 byly kompletně zničeny i rozmetány právě jejich ostatky v rámci Igenotských válek, protestanty, právě Igenoty ale přežila to jenom Vilémova stehení kost, která je tam teda pohřbená dodnes. Potom, co byl ten náhrobek opraven, tak byl ještě zničen za francouzské revoluce a potom byl udělán nový, tedy v roce 1802 a na tom hrobě toho Vilému můžeme vidět v téhle podobě vlastně dodnes a navštívit ho v tom opatství. No a to by teda bylo dneska k Vilému dobyvateli ode mě všechno, tomuto velikému vojevůdci středověku a v velké postavě jak anglických, tak vlastně francouzských dějin. Oni právě ty dějiny těchto dvou národů jsou často propojené. No a já děkuju, že sledujete stroj času, posloucháte stroj času a přes léto ale plánuju právě si dát pauzu, takže možná ještě pro vás jeden díl udělám o Zdeňku Urbánkovi, disidentovi a vlastně jednomu z nejlepších přátel Václava Havla, Takovému intelektuál, intelektuálovi, opravdovému toho československého 20. století. A tak to bylo epizodu bych pro vás ještě možná udělal, ale jinak se uvidíme, uslyšíme, případně na podzim. Tak jo, tak si užijte, užijte krásně léto a já se potom na podzim budu těšit. Tak řekněte mi, Hergo, někdo, co nám tady chybí? že chceme opakovat za ty stejné chyby, ještě nejsme prachem zavádí, tak dvejme na to, ať se člověk nestratí, ach nestratí.